No, dali by ste do ruky auto ženskej, sú chlapi, ktorí s tým majú fakt veľký problém, ja medzi nich nepatrím. Ja dokonca som dal ženskej do ruky aj lietadlo, a nie hociakej ženskej. Je to ženská za kniplem, je to Evka Stejskalová. Dneska nepilotujem, pilotuje slávna letecká reportérka Evka. Dneska poletím, dneska všechno vyměním, letadlo i chlapa. To akože mňa. Kde máme se? Maják máme tu. Okay, maják, paráda. Maják pustený. Tak a můžeme startovat, jo? V podstate teraz áno, môžeme to naštartovať. Dáš to na 1000 otáčok. Paráda, nahodíme avioniku. Flag je tam, naskočil. Avionika. Paráda. To je interkom. Áno, toto je interkom. Takže zmáčknu a hlásím, jo? Ale počkej, ako máme Oscar, Mike, Charlie, Bravo, Sierra. Presne tak. Luhačovice rádio, Oscar, Mike, Charlie, Bravo, Sierra. Po nastartování motoru pod věží pojíždíme na vyčkávací místo dráhy 2.0. Bude to odlet do prostoru nejdříve východně, potom severně a potom zpět. Takto sa to presne povie, keď nevieš, kde presne ideš. Miesto mapy budeme mať túto knihu, lebo pôjdeme po hradoch a zámkoch. Tak dneska nepoletíme podle mapy, ale poletíme podle fotek. Podle fotek, podle leteckej knihy. Tak schválně, jestli se trefíme. Dobre. Takže počkej, takže nachystáme v prvé řadě ty Bojkovic, pojíždíme. Motorovka. Tak, stahujeme, přepínáme, jo? Pokles 150. Ano, je to dobrý. Je to stejné. To je ohrev karburátora. Jo, ano. To je vlastně tu. Nie, tady. pardon, tu. Tady, jo? To vlastně ještě vytáhneš. Áno. Okay. Jo, dobré. A dáš nám vlastně na volnoběh. Nemělo by ti to dechnout, dobrý. A teďka vrtule na kolika? Vrtule na 2300. No. Iba to točiť, kým nezačne klesať. A teraz, no. Aha, bezvá. A kolikrát to děláš? 3krát. A potom úplne dopredu, minus dáke 2 otáčky. Vše? Jdeme na to, máme vše. Luhačovice rádio, Oscar, Mike, Charlie, Bravo, Sierra, vstup na dráhu 2.0 a vzlet a odlet směrem na Bojkovice. Tak. Při kolika to odlepuješ? No, už to môžeš ťahať trošku. Kúsoček potlač, aby to ne... Tak, máme pozitív rate of climb. Podvozok. To nám zatvára. Jenom mi řekni, kde je vyvážení. A vyvážení je tu. Jo. Kolika stoupáš? A na 80 je to ideálne. A stahuješ trošku teďka už otáčky, ne? Áno, áno, na tých 2,5. Vyhoď klapky nahoru. Na 2,5 a plyn tak, aby bol 2,5. Tak, paráda. Super. Na to, že to nie je tvoje lietadlo, tak lietaš jak čarodejnice. Na metleči. To teda. Takže letíme k tomuto krásnemu zámku. Volá sa Nový Svietlov. V knižke ho máme vrátane povesti dokonca. Dokonca tá povesť je v angličtine. No a či sa nám ho podarí v tejto šírej krajine nájsť? A říká se mu Moravské Miramáre. Moravské Miramáre. Tu ho máme v knihe a ideme sa pozrieť, či v skutočnosti vyzerá rovnako. To je krása, máme tady takovou spoustu nádherných míst a lidi lítají do zahraničí na pláže, kde není nic. No, mne sa na tomto páči, že je taký biely strašne. On totiž tady září v té krajině jako zářící diamant. Ja som ináč tu pristával na tomto letišti, v týchto Bojkoviciach. To je tak strašne do kopca to letište. A neviem, či si tu na tom sedela takedy. Ešte je tam taký výsek medzi stromami. Ponad taký autobus som preletel a za dráhou píky. Takže máme Moravské Miramáre a letíme do Vizovic. Sedí to, musíme nejprve přeletět Vizovický ten kopec.
Vidno, že si domáca a vyznáš sa tu lepšie. Jo. Mám to tady nalítaného dušu, neboj. No ja som to tu tiež všetko lietal, ale človeku za to pletie. A najdi Vizovice, protože my musíme, já si myslím, že budeme muset malinko nastoupat asi. Mám, píše sa tu, že Vizovice šatou. Takže... No a čo si ty myslíš, taký ten rozdiel medzi pohľadom z hora a pohľadom zo zeme na takéto miesta zaujímavé? No, pohled ze země nikdy nemůže vynahradit pohled z výšky, to je jasné. A navíc pohled z výšky vyřeší spoustu problémů, protože když máš starosti a vrhneš se do výšky, do letadla se posadíš a letíš, tak najednou na všechny starosti zapomeneš. Je to úžasné. No, sám by som to lepšie nepovedal. Asi takto inak cítim tiež. Ale sú ľudia, čo sa aj boja lietať a to nám hovorili, že tieto knižky naše, tieto hrady, zámky, alebo vlastne každý český región má takúto modrú knižku, kde sú letecké zábery. A nám ľudia hovoria, že ja sa bojím lietať, tak si kúpim tú knihu, aby som si to mohla pozrieť aj bez lietania. Nakonec to je důvod, proč se lidi dívají na ty videa s ženskou za kniplem, protože třeba nemají tu odvahu sednout do letadla, takže se chvíli takto dostanou, aspoň virtuálně. A tady pozor, tady bude, a poletíme kolem toho, tady je Lačnov a tady je Ploština a to je jako památné místo, tady ta obec byla za války vypálena, je tu památník. Obecně na Valašsku bylo velmi silné partizánské hnutí odbojové. A tady lidé pomáhali partizánům a nacisté se mstili tak, že vystříleli třeba celou obec, vystříleli celou osadu a vypálili celou osadu. Tady je několik vypálených obcí. Ja zo Slovenska poznám takéto vypálené obce a památníky ako pomstu nacistov za povstanie. A som nevedel, že aj táto obec Ploština bola takto, ju to postihlo. A tady je památník a je tady muzeum. No, tento památník nemáme v knihe o hradoch, ale máme ho v knihe Zlínsko z nebe. No vidíš, tak Zlínsko z nebe vytáhni a hned to můžeme porovnat, jestli ho máš taky tak krásně. No a práve Zlínsko to nemám. Tak to nevadí. Ja som zobral iba Česko z nebe a hrady. Pojď, vezmeme to tady tím údolíčkem. Dobré? Áno, stačilo? Mám to, stačilo, jasné. A tady to přeskočíme do Vizovic, přes kopec. Na kopci Klášťov, kolem kterého letíme, byl nalezen velkomoravský poklad, který je z pohledu Velkomoravské říše významnější než poklad, který byl nalezen ve Starém Městě. Ja sa tu normálne dozviem veľa vecí. Protože já jsem se taky dozvěděla spoustu věcí, když jsem psala scénáře. No ja keď píšem texty do týchto kníh, alebo si ich korekturujem, lebo väčšinou už to teraz píšu kolegovia, tieto povesti o zámkoch alebo zaujímavostiach, tak sa tým pádom učím a ja som rád tomuto môjmu leteckému fotografickému jobu, že som spoznal každý kút Českej republiky. Vlastne ináč nie je ani jediné miesto, na ktorým by som ešte neletel. Ale o mnohých ešte stále nič neviem podstatné. Napríklad teraz si mi prezradila veci, ktoré som ani nevedel. Dáme dvojku, 2000, to bude stačiť. Takže máme tu Vizovice a uprostred nich je zámok. No a tuto ináč, teraz neviem, on má červenú strechu, ale tu má hnedú. Toto je totiž to fotka ešte spred rekonštrukcie strechy. Aha, to je krása, tak to je bomba. Ale je to úplne... Ale táto je už... A tá je nová a my sme tam dali jednu, aj druhú. No a ja som ti hneď nevedel, že ktorá je tá správna, takže správna, teda pravá, najnovšia je tá červená. Máme to tam dole. Paráda, bombastiko. A my letíme o kousek dál, takže letíme Holešov. Dobre, Holešovský zámek tam mám. Tak. Slušovické závodište. Vidíte ten ovál? A za ním Slušovická prehrada a tu je malé letiště Slušovice. Přesně. A pozor, a tady kousek někde, a když se budeš dívat, uvidíš dvě velké věže, možná tady za tím kopečkem, bude... Tady to je vidět, už je vidět. Štípský kostel za tím kopečkem trošku. To je poutní kostel ve Štípě. Áno, ten veľmi dobre poznám, lebo keď chodím na svoju firmu do Zlína, tak pristávam v Štípe.
A potom ja mám ten vírnik, čo chodí po ceste, takže tam ho zbalím a idem na firmu. Takže paráda. No. Takže jezdíš s vírníkem kolem Štipského kostela. Jestli to správne chápu. Áno, presne tam sa odbáča na Zlín a potom sa hľadám na Instagramoch zlínskych, lebo má natočiť tak 20 ľudí a... Paráda, to je propagace. To je propagace lietania. Áno, áno. To robím reklamu Břízovi, týmto ho zase pozdravujem. A tady je Zámek Lešná. Zámek Lešná a Zoo Lešná. A zoologická záhrada. Ten veľký výbeh vzadu, to sú sloni. No, tak poletíme tak, ať je nerušíme. Presne tak, lebo my sme piloti, ktorí sú tolerantní však. Žiadna nekázeň, žiadne nízke nálety a už vôbec nie nad slonmi. My letíme podle předpisu. Minimálne 150 metrů nad zemí. Presne tak. Minimálne vtedy, keď beží kamera. Hostýnským vrchy leží Holešov a Holešov má nádherný zámek a zámeckou zahradu. Jeden hudebník, který odsud pochází, jmenuje se Hans Sedlář. Tady v těch zahradách Holešovského zámku natáčel nějaké videoklipy své hudby. On je skladatel, muzikant, hraje v kapele Janka Ledeckého na bicí. Je to úžasný chalán, který pochází z tohoto kraje, teď už žije v Praze, ale s Holešovickým zámkem hodně spolupracuje na svých hudebních projektech. Když se podíváš na YouTube, má nádhernou hudbu, kterou sám skládá. Je to fakt jako machr. Vodná priekopa. No. Okolo tých záhrad. No, je to bombastiko. A Kroměříž je známý záhradami krásnymi, to viem. Arcibiskupským zámkem, kde se natáčel Amadeus, mimo jiné. No, ten arcibiskupský zámek som našiel jednak v knihe Česko z nebe. Tu je námestie. A zároveň si pozrieme tieto krásne záhrady. Oni by měli teďka krásně kvést, no. Protože když tady letíte brzo na jaře nebo pozdě na podzim, tak už nejsou tak krásně vybarvené, ale teďka by mohly být krásně vybarvené a mohly by krásně kvést. No, tak to som na ne zvedavý. No ja som na ne zvedavá taktiež. Super. No a v knihe Moravské hrady som našiel ten arcibiskupský palác, okolo ktorého práve prelietame a je tam naľavo od rieky pod tým lesíkom. A je nádherné náměstí, gotický chrám. A tam už sú aj tie spomínané záhrady, my k ním troška priletíme bližšie. Bombastiko, toto je bombastiko. To je nádhera prostě. Kroměříž rádio, Krychoviko, Sierra Mike a spoluje nad letištěm, to bude na trajektu Krapkovice Zlín. Ty jsou úžasně rozkvetlé. No ja som nikdy nebol na kvety, ale tak toto sa mi páči. A my ženské jsme na kvety, takže my tady rádi létáme. Ja mám 4 dcery a manželku, tak ja ich tu musím zobrať. Já myslím, ale zavčasu, dokud to hezky kvete. Ale dívej, tady si to natoč teďka, dívej, máš to jak na dlani. Áno, takže máme tu ten arcibiskupský zámek, ako na dlani aj s námestím Kroměříži. Kam letíme teraz? A teď se podíváme do Chřibů, protože právě v Chřibech jsou dva nádherné hrady a zámky. Buchlov a Buchlovice. Pred týždňom som letel okolo tej rozhľadní Brdo a nevedel som vôbec jej meno. No, a kdyby si mě vzal před týždňom do kokpitu za knipl, tak bys to věděl. Takže teď už to víš, protože my holky nejlíp víme, co byste měli vy kluci vědět. Ja mám takú manželku, no tak ja sa rád učím, týmto ju pozdravujem. Sme nad rozhľadnou Brdo. Ono je to najvyšší bod Chřibu. Ano. Ja som sa tu raz v Chřibech dostal do záveterného rotoru. Jo. A skončil som normálne, ti poviem, že s hnedým pásom a vôbec to nebol hnedý pás v karate. Takže dovedu si představit, možná bych taky skončila s hnědým pásem. Zkrátka bych se z toho taky asi posrala.
protože takový rotor na závětrné straně tě může převrátit. No, preto sme si to nastúpili. No. Hoci je bez vetrie, ale sme tu nad samými lesmi, podívajte sa. Čiže keby nám vysadil motor, tam máme vpredu lúky, na ktorých by sme doklzali a teoreticky tam na tú lúku by sme doklzali. Jo, také bychom doklzali. No. Tak, mierime nad tento krásny hrad. Tento hrad sa volá Buchlov. Paráda. Čerpáme opäť z tejto knižky o hradoch a zámkoch. Takže jsme ho trefili úplně přesně, je to on? Velehrad. Velehrad. To taky natočíme, protože to je bomba. Tam sloužil mši papež na Velehradě. To som nevedel. No, tak už to víš. No a čo je tu na Buchlove zaujímavé? Povedz mi niečo o ňom. Tady na Buchlově nějakých artefaktů afrických, a tam je, protože tam ti původní majitelé byli sběratelé tady těch různých. Je tam nějaká černá lebka dokonce, pokud si vzpomínám. A co tam je ještě zajímavé, tady ještě ta kaplička, ta je krásná tady, kousíček dál, tu máš určitě taky vyfocenou. Tu mám, áno. Myslím, kaple svaté Barbory. A co tam je zajímavé, myslím, že tam chodí nějaká bílá paní nebo něco, ale nejsem si úplně jistá. To radši zkontroluj, než to někde vypublikuješ, ať nejsem za debila. No tak čo by to bolo za zámok bez ducha? Přesně. My ináč na Slovensku prevádzkujeme Slovenské múzeum map a tam máme ducha. Tam boli už všetky televízie točiť. Jo. Normálne paranormálne javy a mali sme tam aj dvoch lovcov duchov. Jo, to je paráda. Tak to bych asi nevím, jestli chtěla vidět, ale když se s tím naučíš žít, tak proč ne? No, problém toho nášho muzea je, že každá sprievodkyňa, čo tam pracuje, tak odtehotnie do niekoľkých týždňov. Tak to není problém. No, chvála Bohu za každé dítě. Je to dobrý duch. Zdá sa, že je to dobrý duch. Problém je, že už tam máme 7 sprievodkyňu a aktuálne tam robí moja dcéra, tak dúfam, že... Tak budeš pozor děda tím pádem. Počítáš s tím. Ona je ešte strašne mladá, ešte má čas. Jsme se přenesli až na Velehrad. Toto je naopak duchovně velmi zajímavé místo, protože tady je to poutní místo Velehrad a tady sloužil mši papež Jan Pavel II. A dokonce je to Bazilika Minor, což je zvláštní takový titul, který může udělit jenom papež těm bazilikám. Aha, takže keď mám za Baziliku Minor, takže to pápež povedal, že môže sa tak volať. Ano, ano. To je vlastne titul. Ano, je to takový titul, který uděluje papež a u nás jich má tady těch bazilik několik, není jich moc, ale je to třeba jenom 5-6 kostelů nebo chrámů. Novověská Štěrková jezera, ty si natočit musíš, protože to je takový jako symbol zdejšího regionu. Raz tu skončil Dynamik na padáku, myslím, že v těch jazerách. Ano, ne Dynamik, ale Eurostar. Eurostar? Jo. Fikneme to nad letiště. Letiště Kunovice, legendárne letiště. Tu sa vyrábali 400 desiny, dokonca aj môj vývád sa tu vyrábal. A letecké muzeum? Mám ho v zábere. Paráda. No tam si robila niekoľko reportáží. Ano, tam jsme s Michalem Orlitou robili několik reportáží o městných lietadlách. Áno, no ináč ten chlap je tak nadupaný vedomosťami a tiež čítam si jeho veci, alebo keď ten je dobrý. Jsme nad centrem Uherského Hradiště a nejen nad centrem Uherského Hradiště, které je opravdu nádherné historické město, kterým protéká řeka Morava, vede tudy Baťův kanál. Uherské Hradište nájdete v knihe Uhersko-Hradištsko z nebe. My ju tu nemáme, lebo tých kníh je asi 120 a to by sme preťažili lietadlo. Takže ja som zobral iba 3 na ukážku. A právě podle těch 3 knih lítáme. Snažíme se vždycky vytipovat cíl našeho výletu a tam letíme. A teď už letíme zase zpátky do Luhačovic na letiště, protože už jsme obletěli všechno, co jsme si vytipovali. Ale pozor, ještě vezmeme Uherský Brod, protože v Uherském Brodě, nebo možná v Nivnici, a nebo možná v Komni, oni pořád neví a dohadují se narodil Jan Amos Komenský. No, důležité je, že víme, že pochází někde odsud. Ze Slovácka, z moravského Slovácka. Áno, takže... A my se můžeme nahlásit.
Luhačovice rádio, Oscar Mike Charlie Bravo Sierra, Cessna, momentálně Uherský Brod a půjdeme rovnou na finále dráhy 02. Výška 2000 stop na 1018. Máme podvozok. To nás zajít zpomalí. Paráda, vypadá to, že svítí zeleně. Kontrolujeme si ho, je tam. Takže dáme klapky. Takže klapky. Jednička, mám to jako jedničky. Máš jedničky. Jo, zkontroluj. Vrtulu naplno. Vrtulu dopredu. Takže vrtulu dopredu. Tiež doma otáčaj. Tak, takže otáčam. Tak. Zároveň môžeš plyn si uberať. Tak, pristávacie svetlá, keď ti zapnem to, nehľadala. Jo, zapni je, prosím tě, já nejsem taková zbehla v tom už. To tam pod tými baranmi to musíš hľadať hmatom, viac menej. Luhačovice rádio, Oscar Mike Charlie Bravo Sierra, delší finále dráhy 02. Tak, pritahujem. Pristánie pekné. Skoro jako bych to dělala každý den. Počkaj, ako to robia? Tak to si to dáme. Ešte tlieskajú ľudia, keď pristávaš s nimi? A ne, nikdo. No tak to s nimi potom asi mlátiš o zem, že si ani nezatlieskajú. Ne, nemlátím, pristávam ako do perinek. Vieš čo, mne občas zatlieskajú, ale práve vtedy, keď to mlátim. Asi sú už strašne radi, že sú na zemi. Takže jsme si užili dnešní let a dnes jsme neletěli podle mapy, ale podle knížek tady Milana s mapou Paprčky, protože jsou nádherné, obsahují spoustu nádherných fotek a jsou krásnou inspirací nejenom na výlety. Ďakujem krásne. No a ja budem rád, keď tieto naše knižky potešia aj vás, ktorí možno nelietate každý deň a nepoznáte tie miesta, okolo ktorých chodíte každý deň a neviete, ako z neba vyzerajú. Tak prostredníctvom knížiek Edice Česko z nebe